Čulit na další video a tentokrát to bude, počkat, co to bude tentokrát? No to je jedno, prosím co vymyslím. Takže nebojte se lidi, toto nebude to. Hogi vlogy, toto bude prostě normální tady. Jenom jsem musela někam jít, prostě, tak nic. Takže, toto bude stříhací challenge, ne, prostě stříhání vlasů. A tady se první ostříhá, nebo ne první. Víte co, mamku také nejona uklizím, nebo pofikira, nebo díváš se na fotbal, nevím, teda na hokej, nebo co dívá? No možná na nějaký sport. A tak nic. Tak potom musím si udělat challenge sama, no. Jakože nemyslím, že do hola, nebo ne, myslím do hola, ale počkat. Tak. Takže, vidíte to? Ty vlasy jsou se takhle ostříhat. Tak vidíte ty vlásky. Vidíte to lidi? Tak vidíte, už tady mám krátkou ofinku, ještě tady si to trošku takhle postřihnu, se to nebude vidět, ale tak, tady mám další masky. Tak tady tu malou ofinku se tady takhle dám. Ještě tady si trošku tady culík, a takže si to tady z toho kraje stříháme. Jdeme zase tak dlouhé vlásky. Tak. Tak, trošku poslat tady se to všechno. Vidíte to? Tady jsou trošku ne. No nic, jsem spadla kamera. Vidíte to? Už tady asi nic není, co? Počkej, tam ještě něco nestřihám, abych vám to ukázal. Sakra. Drž. A tak. Čekat, ještě tady trošku. Dělám a tak tady. No, tak já vám to ukážu. Počkat, je to pořád padá ta kamera. Vidíte to? Vidíte? No, asi jo. Takže já už bych musela stopnout. To byl malinký challenge a no dobře, to profika má tady pěkný bordel. Jak vidíte, ještě tady musím dobře, já vám to ukážu. To jsem malovala já. Hrozný, co? Počkej, já to ukážu. Tada. Pěkně hnusný, radši se tady nedívejte. No a to tada. To možná můžete pospátku, protože to je to, ale dobře, já vám to přečtu. To je nechutné, že? Možná prostě nespaměť, takže to je nechutné, že? Zakázané se dívat pak do 6 let. No, tak nic. Můžete dát like,